doménu, který jistě potěší mnohá chlapecká i dívčí srdce. Dnes večer se totiž vypravíme do Stínadel, abychom tam pátrali po rychlých šípech. Průvodcem bude redaktor David Vávra alias Dlouhé bydlo, který by měl v křivolakých uličkách vyslídit nejen legendární členy Kulkovské party, ale i ty, kteří rychlé šípy důvěrně poznali. Režiséra Hinka Bočana a Tomáše Vorla, Václava Marhoula, ženu zvanou Haha Bimby, tajemné vonty s jejich unikátním filmovým archivem a samozřejmě i zbytek členů Bratrstva kočičí pracky. Večer s rychlými šípy věnovaný památce Jaroslava Foglara režíruje Petr Kotek a právě teď začíná. Kluci z Belmutky. Hlasování bude ve středu 7 hodin na Černém plácku. Tapír 52. Rozumíte tomu? Koho volíš? Losku nebo mažňáka? Ale třeba bahňáka. Kdo by neznal? Kdo by nepamatoval? U Jovíše rychlé šípy. Ano. Ano, ano. Tam z té uličky někde hluboko pode mnou teď vyběhnou sem nahoru. A už slyším jejich rychlý a tak lehký běh. A už sem přibíhají a už jsou tady. Jako první běží Mirek Dušín. Jeden z nejušlechtilejších chlapců, jaký kdy žili. Pro pravdu a právo vždy zapálení. Ohleduplný a kamarádský chlapcům. Dvorný a rytířský k děvčatům. Náčelník rychlých šípů Hoch, který neřekl nikdy jediné sprosté slovo, a Jarka Metelka, jeho zástupce, se svou podkůvkou vlasů do čela vždy mírně spadlých, klidný a mírný, ukáznění. A Jindra Hojer, moje ublízané potěšení, jak mu vždy žertem říkal rychlonožka, protože měl pečlivě na pěšinku vždy učesané své plavé vlasy. A Červenáček, hodný Hoch, jediný, který směl mít svoji oblíbenou červenou čapku na hlavě i v klubovně. A konečně rychlonožka. U Jovíše. Samorosta, smolař. Legračník a vtipálek.
strašpitel a zmatkář stále více na zemi než na nohou. Rychlé šípy, šípáci. A tamhle někde snad leží stínadla. Ona tajuplná čtvrť bojovných chlapců. Něco se tam zase děje. Přicházejí odtamtud podivné, nedobré zprávy. Jako bych znovu slyšel onu výhružnou, bezeslovnou píseň vontů. A tak mi tak něco říká, že tam dole na nás něco čeká. Vydejme se tedy po stopách hochů klubu rychlých šípů a vykročme pravou nohou. Ať máme štěstí. Nuže tedy vzhůru, rovnýma nohama do dobrodružství. Vy doma, u vašich televizních obrazovek, teplé bezpečí, vězte, že my jsme někde daleko hluboko ve stínadle, kde se chvějeme o svůj osud, ohrožování starým nebezpečím. Buďte aspoň v duchu s námi. To nám to pěkně začíná. Dobrý večer přejeme, pane domovníku. Prosím vás, jak se tady dostaneme k nádraží? Víte, my jsme tady jaksi zabloudili. Já vám dám nádraží, jste se mnou zarváci! Zadupali koně divocí po trávě nad hrobem mým a zaržáli píseň života a svobody a ze spánku mého věčného mě probudili. A vstal jsem úžaslý nad světem novým. Vzduch silný a plný vůně lesů, vod a trav do sebe jsem vdýchl. Benátská ulice, tuším, že to bylo buď to číslo 3 nebo číslo 5, na jiných dopisech máme číslo 3, kde se na křestním listu je číslo 5, takže sám si nejsem jist, jestli to bylo číslo 3 nebo číslo 5. A byl to dům obsedený různými pověstmi, tam byl nějaký chlapec, který se oběsil. Nějaký malý děcko vyběhlo z kuchyně na chodbu a to dítě se ztratilo a nikdo ho nikdy nenašel. A celý ten dům byl posazený do takového pochmurného prostředí. Tam byl nalezinec, tam byla pětevna pro mrtvoly. Všechno to tam páhlo tím lizoformem, tím nemocničním pachem, jak já vždycky říkala. No a v tom domě jsme teda bydleli asi 2 nebo 3 roky. Jsme se přestěhovali do Svatopulkovy ulice, do rohového domu. Já jsem byl městské dítě, neměli jsme nikdy nikoho na venkově příbuzného, aby jsme k němu jezdili. No a to bylo moje první, co jsem jako vždycky chtěl se dostat. Se z města ven. Tranzito.
Stižárst se mi líbí. Tak já jsem vstoupil do skautského oddílu na základě inzerátu v novinách. Ano, a moje první výprava byla s nimi do údolí, které se jmenovalo Prokopské, ale já jsem nevěděl, že to je Prokopské údolí, jenom prostě nějaké údolí, že to je. No, tak jsme jeli přes Přívoz, přes Vltavu, jsme se přeplavili na loďce, no a tak jsme se dostali na druhou stranu řeky, ty jsme šli takovými cestami, kde jsem v životě nebyl, až jsme se dostali tam na tu Kalvárii, tam na ten kopec, a tam začaly pak různé hry. A taky jedna z těch her byla ta hra na plíženou. Tam tak já jsem se plížil po takových schodech dolů a tam k mému ustrnutí jsem najednou viděl ležet krví zbroceného člověka. Byl to kinoherec, kterého natáčeli přes řeku ze skal štáb kinooperatéru. Na skále viselo lano ze zhora. On zřejmě po tom lano buď to lezl nahoru nebo dolů, spadnul z toho lana a asi těžce poranil a byl bezvědomý. Já jsem způsobil poplach, hned jsem doběh nahoru do toho tábořiště, na tom temení toho, ty Kalvárie. A teď jsme se běhli dolů a my jsme ho donesli do blízkého železničního domku. Tam jsme zastavili osobní vlak, který za chvilku prostě projížděl jako směrem ku Praze. To byla první a poslední výprava, kterou jsem s tím oddílem měl. No já jsem se přitom nastydnul nějak, byl jsem chatrně oblečen. Dostal jsem něco jako zápal plic nebo něco podobného. No a maminka už mě k těm skautům víc prostě nepustila. Pořád jsem to údolí hledal a měl jsem touhu se tam prostě dostat. Veškeré moje pátrání končilo u toho viaduktu. Říkal jsem tomu prostě ztracené království, jakože, že to nemůžu prostě nalézt. No. Nebe hořelo požárem západu, jak tehdy každý večer v těch slavných dobách. A voda zpívala, jako dříve. A já byl zase silný a mladý. A krev tepala ve mně píseň životů odvěkých.
Na zdraví stroby. Ahoj, Čiky. Ahoj, dneska nepotřebuji nic, mám všechno. Děkuji. Dneska nic. Ahoj. Nikdy jsem nechtěl stárnout, přitom dětský věk mi tak jako neimponoval, ale spíš ten chlapecký věk, už od 10 let, tak do 15 let, to mě vždycky prostě fascinovalo a v tom jsem trvale chtěl žít. A taky se mi to podařilo, že i pak, když už jsem z těch let vyšel, tak jsem se tomu věku trvale věnoval. Já měl pořád jenom strach, abych z toho nevyšel, aby se to ze mě nevypařilo prostě. Tím pádem jsem psal i ty knížky takového rázu, jako byl třeba ten Přístav Volá, nebo Hoši od Bobří řeky, Tajemná zásnovka, vždycky ten věk od 12 do 15 let, to byl můj svět prostě. Já vám o těch rychlých chýpích bohužel nemůžu nic prozradit, protože to je moje autorské tajemství, které uchovávám v tajnosti po všechna dlouhá léta, co rychlé chýpy vycházely a vycházejí, víte? Já mám tady předlohy, podle kterých pan doktor Fischer ty rychlé chýpy maloval, ale rychlé chýpy ve skutečnosti to nejsou. A to jsou fotografie těch předloh, podle kterých pan doktor Fischer je rychle šípy maloval. Když natočíme nejdelší mostem Ježka tak, aby vyčníval z klece nejširším jejím otvorem, posuneme Ježka do poloviny výšky klece, pak otočíme za vyčnívající mostem Ježkem, až na jeho protilehlé straně dostaneme do kolmé pola i nad sebou dva jiné mostny, nejdelší potom, který už vyčnívá vpředu. Postrčíme přední mostem Ježka tak, aby jeho dva kolmo nad sebou se nacházející mostny pronikly protilehlé. Při pátrání po hlavolamu padly rychlé šípy do zajetí vontů ze dvora rezatých klíčů. Ti je donutili vlézt do opuštěné zahrady, odemknout železné dveře a přinést vše, co za nimi naleznou. Vontové z rezatých klíčů se však zachovali nečestně. Proto si rychlé šípy stali dopis, který za železnými dveřmi našli, ponechali pro sebe. Našli v něm zmínku o Ježku v kleci, ale především odhalili důležitý vzkaz napsaný tajným písmem. Pisatel dopisu v něm sděloval, že na jistém místě kdysi zakopal něco pro vonty velmi ceného. Na udaném místě nalezli rychlé šípy starou vonskou kroniku. Netušili však, že byli při svém pátrání po celou dobu tajně sledováni vonty ze dvora rezatých klíčů. Z četby kroniky rychlé šípy pochopili, že boj o moc, který nyní probíhá mezi několika početnými skupinami vontů, není ve stínadlech nic nového. Hned v první kapitole kroniky se chlapci dočetli o velké bitvě, svedené kdysi mezi dvěma nejsilnějšími skupinami.
Marné byly veškeré pokusy Vojtěcha Vonta, který stál stranou zápasu o moc a snažil se sjednat mír mezi oběma nepřátelskými skupinami. Pojednou se zdá, že se vítězství kloní na stranu vedenou Jaroslavem Machoněm. Robert Komour, náčelník druhé strany, o tom dostává zprávu. Vrhá se sám do boje. Thank you.
se stalo něco, co se muselo stát. Kdo si překročil stanovenou úmluvu a místo pytle naplněného vápnem, zasahuje komoura kamene. Je to nešťastné a vážné zranění. Komor umírá a bitva je skončena. Tehdy znovu vystupuje Vojtěch Vondt. Získává stále více chlapců ochotných podepsat věčný mír mezi oběma stranami. Věčný mír mezi stínadelskými. Nastal den pohřbu Roberta Komoura. Stínadelští nemají peníze na věnce nebo kytice. A přece je jeho štít plný květů. Jsou to žluté květy, jimiž tou dobou stínadla rozkvétají. Buďme svorni! Mlčet neochrání nás! Večer toho dne se pak za okny stínadelských rozsvěcují svíčky. Mají je ti, kteří slíbili věrnost Vojtěchu Vondtovi a jeho mírovým zásadám. Tu budem číst až zítra. Je dlouhá. Je ještě delší než ta první. Ty jejich žlutý špendlíky jsou zřejmě památkou na komouru v pohře. Ale moc k srdci si ty zásady Vojtěcha Vondta neberou. Zatím jsem teda moc míru milovností ve stínadlech neviděl. Chtěl bych se sadit, že většina dnešních Vondtů neví, po kom mají jméno. Proč by teda potom vzali nějaký zásady? Tak jdem. Hodiny jdou dobře. Jsou teprve, my už jsme se nemohli dočkat. Vždyť jsem přece určitě mamika.
Ztratilo se ještě něco jiného? Žehlička. Včera tu byla, dneska tu není. Nedělej paniku, prosím tě, lidi brá včera večer domů. No jo, tak to teda asi nic. Až na to nejcennější, co tady bylo. A kde je naše kronika? Tu mám doma. Jestli se ztratila jenom vonská kronika... Tak co? Nic, jenom to, že nikdo než mi nevěděl, že ji tady máme. Nikdo než mi? Jak to myslíš, prosím tě? To by potom znamenalo... Od té doby, co se dostal s červenáčkem, už věřím všemu. Věřit všemu, to je to samé jako nevěřit nikomu. To bychom to mohli rovnou zabalit, kdybychom si tohle o sobě mysleli. Dneska večer se sejdeme ještě jednou. U Šmejkalovy ohrady. Jeden chybí. Přece víš, jak to Mirek myslí. Jestli se bude chtít červenáček vrátit, je to jeho věc. My jsme ho nevyháněli. Odešel sám. Já myslím na červenáčka jako vy, ale o to teď nejde. O vonský kronice jsme věděli jenom my, ale přesto zmizela. Nevěřím, že by ji vzal někdo z nás, ale musíme mít jistotu. Víte, co pro nás znamená tahle stará ohrada? Tady jsme si poprvé podali ruce, slíbili přátelství a upřímnost. Chtěl bych, aby jsme to udělali znova. A znova tady. Prohlašuju na svou čest, že jsem klub nezradil a nikdy taky nezradím. Díval jsem se ještě na ten zámek klubovně. Budeme ho muset vyměnit. Byl otevřený paklíčem a skoro celý poničený. A ještě, že nenašli naši kroniku. Nezapomeňte, že je tam ten lístek se zkazem od rány. Je tam taky o tom kostelníku je od Jakuba. Možná, že se o něm píše i ve vonské kronice. Stačil si přečíst jenom první kapitolu. Možná, že ve stínadlech na vonskou kroniku ještě narazíme. Tam už mě nic nepřekvapí. Tak to ti teda, abych pravdu řekl, závidím. Mě tam překvapí každou chvíli něco. Tak zítra. Tak ahoj. Ahoj. Ale nemám náladu, no. Já to jsem vám říkal, že jsem včera viděl červenáčka. Stál u dveří do klubovny a díval se dovnitř klíčovou dírkou. Tady se rozdělíme. Připadat vždycky všechny stejný. Mně jste zloději. Nech se ty urážky. Nic jiného než zloději. To je přece červenáček. Sám jsi zloděj. A vůbec to děláš ve stínadle. Jestli se tady ještě ukážeš, tak uvidíš. Dej si bacha na to, co říkáš. Stejně jste tu kroniku ukradli u nás. Vopat se k někomu do klubovny a ukrát tam, co chcete. A stejně jste zloději. Liško, přes pro vás. Teď už nám neutečeš. To není možný, oni ho tam se odmlátí, musíme se tam dostat. Neblázni, zkusíme to druhou stranou. Podívej se, mluvím s tebou po dobrým, tak si to neskaž. Tu kroniku jsme si odnesli, protože nám patří. Jsme Vontové a je to teda taky naše kronika a můžeme si s ní dělat, co chceme. Třeba ji prodat. Třeba ji prodat, když se to hodí. Ale to není všechno. Chci vědět, co jste si odnesli kromě té kroniky. Co jste vy nám ukradli. Rychlí šipy nekradou, to si laskavě zapamatuj. My to nemáme ve zvyku. My? Proč říkáš mi, když chodíš do stínadel sám?
Děkuju. Od vás bych nechtěl pomoct. Jen bych vám chtěl říct, že tenkrát jsem slyšel pro čepici. Ale proč si nám to neřek? Bacha! No, když se potom z toho stala taková aféra, nedokázal jsem se přinutit vám. Tak už se na nás nezlob. Byla to i moje chyba. Za tý klíče. Dokonce se s tím chlubili. Fred mi ukázal paklíč, kterým si odemkli dveře. Budeme muset vyměnit zámek. Už se stalo, včera jsem ho vyměnil. Ten už jen tak někdo neodemkne. Prosím vás, teď se budete bavit o zámku. Víc o tom ani nevím. Jenom to, že to prodali nějakým sběratelem nebo co. A já ani není ze Stínadel. To za kolik nevíš? Jsme najít toho kostelníka. Už bude asi spousta hodin. Po tom kostelníkovi od Jakuba nevěděli za ty klíče nic. Sotva, ten Fred je takový vejtá, že by to nevydržel a řekl by mi to. Takže se o tom v kronice asi nic nepsalo. Ale stejně to nesmíme moc dlouho odkládat. Co tady děláte? Je vás pět. To je skoro dost na založení nový party. Nebo na zápas o velký vonství. Nechcem založit žádnou novou partu a vo velký vonství taky nestojíme. To jste tedy ve Stínadlech jediný. Chcete mi tvrdit, že nemáte zájem ani o tohle? Ježek v kleci. Tak přece vás něco zajímá. Jo! To jsou svěráky a ne ruce. Tak to bysme měli. Doufám, že ho hned tak nepotkáme. Ještě mě všechno bolí. Aspoň máme jistotu, že Ježek v kleci existuje. Jenomže ho nikdo nedostane. Pamatujete si na ten dopis od Vrány? Víc o Ježkovi neví nikdo. Kdo? Kostelník! Kostelník.
To byl můj zájem od dětských let, tramvaje po Jaromírově ulici. Jak tam byl ten hotel Union, jestli si pamatujete, tak tam tu jezdila čtyřka. Tenkrát tam to bylo nedlážděné, ty koleje, ty se houpaly prostě, že ta tramvaj, když potom jela, tak to jela, jako by jela loď na moři, to se houpalo ze všech stran. Nelákalo vás tady za mlada stát se místo spisovatele tramvajákem? Ne, to tenkrát ještě ne. Tenkrát jsem ani spisovatelem nemínil být, ani tramvajákem. To přišlo samo. Jednou jsem našel jednoho chlapce z oddílu, který se stal elektrikářem. To jsem potkal na ulici, zrovna zavážel tramvaj do remízy. Tak mi dal tu tramvaj, abych ji řídil. Tramvaj byla prázdná a já jsem ji řídil až tam do strašnický remízy. To byl pěkný pocit, no. Tak to je naše, to jsou naši rodiče, vlastně moji rodiče, teď už jenom. To bylo krátce před její svatbou. Kde to jsou? Nějaké pumpy? Tam je pumpa, taková nějaká veřejná pumpa. Oni se měli asi hodně rádi, že? No. A přitom otec zemřel v roku 1912, tak je spolu moc dlouho nebyli. A vy jste nebyl jedinej dítě? Já měl ještě bráchu, ten zemřel na nemírné kouření. Takhle jsem vypadal, když jsem byl mladý. To jsem měl před svatbou. A pak jsme se rozešli nakonec. Takže ze svatby nic nebylo? Nebylo, ne. A místo toho jsem udělal 25 knížek a 316 příběhů rychlých šípů. To mě vozí nějaká sociálka, no. Někdy je to dobrý, někdy to není dobrý, no. Nejhorší je takový to vozívání, když je to v tom Kastrulku. A když jste vy u toho, já to tady nemůžu tak vyndávat zrovna všechno. Tohle je nesnáz pro mě. Nemůžu najít vidličku tady, nikde ji to nevidím. Tak děláte? Otvírám počtu a začínám psát korespondenci. No a teď mám dělat ten čtvrtý díl těch scénadel a nemám zatím možnost, protože mě oči neslouží. Tady vidíte, mám u sebe lupu a koukám na obsah. A mám mít něco tady. No, nepřečtu. Co jsem slyšel, tak asi před dvěma lety vás tady vlastně přepadli. Tady mě přepadli dva učňové ze Zednické, ze stavební průmyslovky. Práskli se mnou o podlahu, tloukli mě hlavou o dlažbu před síně a řvali, dej sem prachy, nebo ti dáme do huby. A já jsem volal o pomoc, dole u patroníž byl můj bývalý člen oddílu, který se právě vrátil z noční služby, tak přiběh s mačetou a toho jednoho lumpa zadržel. A ten druhej sjel po hromosvodu, to je takový tenký drát, ten hromosvod, potom sjel do přízemku a tam tudy utek, no, ale byl pak taky zjištěný a byl s ním soud.
A myslíte, že tohleto všechno, co tady povídáme, že bude na tom zvuku, jo? Kdybych vás se tak nemotal, to mi dělá ten krevní tlak. Já se tam nějak dostanu a... Je to asi 50 mých kroků, bo tam tady ta zítka. Kolmo na potok je ta zítka, jestli ji tam vidíte náhodou. Vám tedy ukážu ten flek, kde jsem vždycky prostě lágroval. Tady jsem si usedl, tady jsem měl ruksak písemnosti, píšťalu, tady jsem pískal na chlapce signály, nástupy různý a tak. No a tady to bylo sídlo nejrůznější her prostě všude. Hoši od Bobří řeky, asi 18. generace. A dnes je kolikátá generace? Dneska už je asi 23. No 24. A já se vždycky dívám na tu fotografii, mám tam na tom stole a když vidím, který kluci už jsou ženatý, který už mají děti, nebo kdo umřel eventuálně i z nich třeba. A přitom ten život, takový ten ruch, víte, a teď ten zápal těch kluků k těm hrám, ten vztah takový. To jako by šlo o život vždycky při tom, při té hře. A ten kámen bych rád našel teda. Já tamhle za vámi vidím nějaký kámen. Roští. Myslíte, že je to on? To nebude ono. No mohl by to být on, ale... Mohl by to být on, jo. To jsme kopali. Kůly do země na postavení podsad. No a jeden kůl nešel porazit, zarazit do země. Tak jsme řekli, ha, tady je naplavení na kamenu, to tam bude nějaký kamínek. No. Tak jsme kopali a vykopali jsme asi metrákovej balvan a na tom kameni jsem psával vždycky obyčejně kroniku. No, takže to byl takový jakýsi mírně památný kámen. Krk se jmenoval ten chlapec, který ho měl u stanu. Tak jsme tomu říkali Krkův kámen. Ale ptáček už zpívá pěkně. Jenomže nepoznám, co to je. Znak jara. Dravec. Nějaký dravec to je. Asi. A proč ho přivezli sem, ten kámen? To bylo na Slovensku tady původně. No, to bylo na Slovensku. A to je taková prostě jako recesní příhoda, protože oni řekli, že ten kámen patří k nám a že to musí přijít sem, no. Jako jedou tři vagony, nebo ne? Jeden, dva, tři vagony byly, nebo dva? Dva byly, asi myslím. Ano. Asi půl hodiny mi nevolejte. Až za půl hodiny a pak musíte volat zvolna a pomalu, protože rychlou řeč já nevnímám. Musíte to trochu pomalej smluvit. Tak za půl hodiny asi, ano. Naschledanou. Nějakej melhuba, to jsem vůbec nerozuměl. Přicházím na krásný, smutný místo. Tady byla ta klubovna naše. Tady zámek, takže do toho zámku nemůžeme, už a v tom to bylo. Teď jste měli tu ceduli,
kterou máte teď u sebe, tak to byla zde. Tu jsem v oddíle, jednou jsem viděl nějakou továrnu na foukací harmoniky někde na severu Čech. A objednali jsme tam 35 stejně laděných harmonik, protože jsou různý stupnice. A kluci se na to naučili hrát a když spustilo všech těch 35 chlapců, když spustilo hrát jednu písničku, tak to byla úplná filharmonie. Protože to koupil někdo a bude tady stavět hotel. Tím pádem jsme prostě vyřízený a nemáme klubovnu. Chodí za vámi kluci dnešní generace? A kluci chodí, ale ty dnešní generace už nechodí. S těma už tak nemám kontakt. To je, myslíte? No, protože tam nechodí, no, oni nechodí ke mně, jo, tak to už tím pádem moje veličina tam upadla. Tady zabili člověka jednou v tomhle tom bytě, v tom domě starého pána nějakýho, nějaký hlupičil tady přepadli a ukradli mu 50 korun. To jsme tady ještě nebyli, to nám lidi vyprávěli jenom. Vy máte takovou nevyčerpatelnou studnici takových morbidních historií. Takový případ, jo. No. Do posledního dechu se mi zdají sny a teď se mi zdají takový hrůzný sny. Hrůzný sny. To je samá rakev jenom. Skutečně hororový sny. S tisíci lidmi jsem prostě hovořil a jednal s nimi a ty výjevy se mi vyjevujou v hlavě pořád. A to jsem měl říct a to jsem neřekl takhle. No a kde dneska ty lidi jsou a většina mých kamarádů ze škol, ty jsou všichni mrtví. Příbuzenstvo je všechno mrtví. No. A já tady skýsávám jako trosečník na pustém ostrově. Šípy věděli, že jsme jim tak trochu na stopě. Ty by měli hlavu ve smutku. U všech plantážníků. Tyhle místa znám, kdysi jsem je viděl na zadní stránce hlasatele. Jsme bez pochyby v rejdišti rychlých šípů. Slyšíte to volání? Slyšíte to volání? Rychlé šípy, jsme na stopě. Pále, taky po rychlých šípy? Ano. Viděl jsem. Kde? Přišel jsem na ně. Ano. Ale zmizel jako vítr. Kde? Podívejte se. Tahle modré kauty má jen rychlo nožka. Rychlé šípy byly palčivou záhadou pro celé zástupy čtenářů. Existují ve skutečnosti nebo jsou jen smyšleny? Kde bydlí? Kde mají svoji klubovnu? Přijímají do klubu nové kamarády? Vládně.
Měl bys toho kouření nechat. Kouření je pro mladé hochy ten nejstrašnější jed. To byste mě naučili kouřit. To byste ze mě udělali slabouka. Jiříčku, kde pak je tatínek? Táta se opět, táta není, táta přijde. Uvařím tátovi víc, bude mít radost. Nám se však podařilo poodhalit roušku dávného tajemství a získat informace takřka z první ruky. Tak tu ho máme. Režisér legendárního seriálu o rychlých šípech, jehož jeden díl jste právě zhlédli, pan Hynek Bočan. Pane režisére, no? Volíš losnu nebo mašňáka? Ale třeba bahňáka. Pane režisére, ano. Můžete dnes po 30 letech po odvysílání vašeho seriálu konečně podhalit tu roušku tajemství a říct něco o představitelích rychlých šípů? O jejich osudech. Jako co, jako? No, jejich osudy. Kam no, se poděli? Osudy, no tak... Byly to postavy vymyšlené, nebo skutečně žili? Podívejte se, to je tajemství. A to si Jestřáb vzal do hrobu. To je jedna věc. A druhá věc je, co se stalo...